Čus, já jsem zpět s novým videem a musím říct, že je to docela neuvěřitelný, že je půlka března a dneska jsem poprvý letošním roce v bikeparku a samozřejmě nikde jinde než na Slovensku v Kálnici, v mým samozřejmě skoro domácím rezortu, takže je to super, fakt se na to těším. Dneska já jsem si vzal endurko jako takovou změnu, trošku většinou tady jezdím na freeridovém kole, ale říkal jsem si, že by to bylo zajímavé to trošku prostřídat. Takže dneska na endurku a myslím, že to bude úplně klasické ježdění skvělých trailů. Samozřejmě místní shapeři tady hodně na to makali, takže jsou tady zase nějaké nové věci. Nějaké věci jsou přešejpované, trošku jinak natáhané a tak dále. Takže podíváme se na to a hlavně dneska pojezdíme první bike park v letošním roce. Tak jo, začneme tady tímhle tím trailem. Myslím, že je to funny enduro. Je to taková klasika na rozjetí. Tady hnedka se dá dublovat. Tady další dublík, a tady jsem mohl taky. Tady fakt pěkně našejpovaný jako kálnická crew. Samozřejmě jako vždy nesklamala, takže je to tady připravený, fakt bomba, yes! Manuálek, skočky, jo, tady něco novýho, opa. Tady další dublíky, tohle je docela dobrý na tom endurku, který trochu víc jede než ten freeriďák. Yes. Dvojáčky. Co tady? O, tady to bylo docela na útoky vytažený. O. Co, tady jsou nějaký nový dropy. Cool. Yes. Tak dobré. Ale je fakt super, že tady v Kálnici se dá jezdit prostě jak dlouho až do zimy, tak vlastně takhle brzo. Je to dost daný tím, že je to tady vlastně hodně nízko položený a je to tady samozřejmě hlavně bike park, takže ostatní bike parky budou otvírat možná za 2 měsíce. A další výhoda je to, když tady jezdíte, tak vám tomu hrajou Judas Priest a to jako taky se v bike parku moc často nestává, takže to docela hodně cením, musím říct. Tak jedem. Tohle bude velký vlak teda. A tady přede mnou jede Ondra Šles, že je bývalý profi BMXák. Takže určitě padnou nějaký triky. A jedeme samozřejmě klasický Big Vito. Suicide! Ty krásu, pěkně to práší, taky nás jede asi 10. Yeah! Dobrý přestřel! Yeah! Dejte! Jdem? Tak jedu za Ondrou. Yes! Samozřejmě povinný flip. Tak pokračujeme za Ondrou. Je krása tady ta pumpa. Tady to je taky nějaký nově našejpovaný. Tyhle je to tady fakt dobrý. Přední dropík. O, dobře. Jo, tyjo, teď jsem blízko teda. Jeď! Jo.
tady je nějaká novinka. Yes. Cool. Dobré. Máš tam něco přichystáno? No. Tak pojď. No, odsaď je to teda pěkně hnusný. Ježíš, to bylo šílený. Dobře ty. No a kromě toho, že jsem tady v Kálnici teďka na otvíračku letošní sezóny, tak má to i jiný důvod, a to, že tady budeme příští vlastně dva týdny natáčet takový větší edit. Na co to bude, vám teďka ještě nemůžu úplně říct, takže na to si budete muset počkat. Ale já se na to hrozně těším, budeme to tady točit s klukama z Bikes on Film. A jak říkám, my máme na to 14 dní, takže doufám, že to bude trošku kvalita, že se vám to potom bude líbit. Takže na to si musíte počkat a vlastně to video by mělo být někdy na konci dubna, jestli se nepletu. Tak uvidíme, držte mi palce, doufám, že se to všechno povede, protože máme naplánované velké věci. Jedem? Jedem. Tak a teď jedem na trať, která se jmenuje Vito, ne Big Vito, ale to původní oldschoolový Vito. A jedu za Filipem Dianem, samozřejmě za celým velkým vláčkem, ale Filip je tady samozřejmě lokál a místní shaper, takže tento mána je tý jak nikdo jiný tady prostě. Ty krásu, tak tohle je hustý. Tyjo, to se nějak netrefil. To jsou... Tohle je hustý teda. Ty kráso! Wow. Ty kráso, tak tohle bylo hustý teda. Tenhle trail byl teda fakt hustý. Tohle je jaký nějaký nový, mám pocit, nebo předělaný minimálně, a tohle teda stálo za to. A to by bylo dobrý mít trošku víc najetý, protože takhle jako na oči to není úplně easy. Mezíme teďka i docela v hodně lidech, je tady jmenuje Viktor Novák, ten je taky lokální, Ivan Prekop je tady, Filip Dian, Ondra Šle s náma jezdí, takže jsme docela velká parta, což je vždycky super. A teďka si dáme jednu jízdu na tedy té airline, která je vlastně hnedka vedle vleku, velký vlak. Jedem! Ještě jeden trail, teďka jdu za Viktorem Novákem a tohle je, myslím, Funny Enduro, jestli se nepletu. Já se tady v těch názvech vždycky nevyznám. Yes, malý skočky. Ty odkloněnka, ty krása. Thank you.
nějaký nový zatáčky, tyhle, to je pěkný. Yes. No, tohle je fakt zábavný. Taková pohodička na závěr. Úplně ideální. Tady jako těch možností, těch průjezdů, jak je spousta. A se to různě skákat, že jo, manuálovat. Pak dobrý. Jo. Haha. O, dobré. Jo. A pokračujeme tady vše. Společný dojezd těch enduro tratí. Ale dneska to byl fakt parádní den. První letošní ježdění v bikeparku a samozřejmě Kálnica tady naprosto nesklamala. Všechno to tady bylo super vyšejpované, bylo tady spousta lidí, vyšlo počasí, takže nic víc si člověk ani nemůže přát. Takže pokud už vás svrbí ruce a máte chuť vyrazit do bikeparku, tak rozhodně Kálnica je asi jeden z mála nebo možná vůbec jediný resort, kde se teďka dá jezdit a určitě to tady stojí za to. Tak jo, hele, to už je pro dnešek všechno, doufám, že vás to bavilo a já se budu těšit zase příště na viděnou. Tak se mějte pěkně a čus!